Den. Dneska se chci podívat na jeden z vašich dotazů a to je téma plicních chlamidí. Vezmeme to trošku s takovým přesahem, já řeknu nejdřív něco k tématům plic jako takových a potom se přesuneme i konkrétně k těm plicním chlamidím. Když se podíváme na plíce, tak jejich psychosomatický témata jsou hlavně, asi hlavně takový nejdůležitější je svoboda. Téma svobody. Můžu se tady volně nadechnout, můžu tady svobodně dýchat, svobodně se projevovat, svobodně říkat to, co si myslím. Plíce jsou hodně spojený i s komunikací. Jsou taky spojený s tématem lehkosti, přirozenosti. Energie v našem těle by vlastně měla plynout tak přirozeně, jak dýcháme všechno, co potřebujeme, by k nám v ideálním případě mělo přicházet tak přirozeně, jak my dýcháme. Že to tak často není, je jasný, takže i tyhle ty témata, že je něco velmi obtížný pro nás dosáhnout, že bychom jako doslova vypustili duši, než se k tomu dopracujeme, tak i tohleto můžou být a témata plic. Mm, plíce, souvisí s určitým taky tématem našeho nadhledu. Neumím to teď úplně přesně možná vyjádřit, ale plíce jakoby souvisely velmi s ptačí říší. Ten, kdo se věnuje třeba homeopatii, tak ví, že mnoho takzvaných ptačích léků má vliv na plíce. Je to téma nadhledu. My se dokonce vlastně i naším dechem můžeme dostat do rozšířených stavů vědomí pomocí dechových technik a můžeme tak získat ten, ten nadhled. Takže i to, když jsme příliš jako hluboko uh, v takovém tom bahínku těch našich emocí a uh, nedokážeme, se, ne, ne, nedokážeme z toho vybřednout do toho nadhledu, tak i tohle to je velmi uh, zatěžující téma pro plíce. Uh, někdy se u plic můžeme setkat i s takovými tématy vážnějšími, s tématy života a smrti, protože ten náš život tady začíná s naším prvním nádechem. A když naposledy vydechneme, tak ta naše životní cesta tady končí. Takže i v plicích, pokud máme problémy s plícemi, tak můžou být, můžou být takový jako základní rozpory nebo základní nesouhlas s tím životem tady na zemi. I to může být uložený v plicích. když se dostaneme jako blíž k tomu, k tomu lidskému běžnému životu, každodennímu, tak veliký téma plic je téma zrady. Zrady od někoho z našich úplně nejbližších, často z těch nejbližších lidí, od těch nejbližších lidí v rodině. Bývají to třeba naše děti nebo naši rodiče, sourozenci nebo partner životní. A je to, já to, já to vždycky říkám takže byl to někdo, za koho my bychom dýchali, za koho bychom dali ten svůj život. A on nás potom úplně zradil, úplně se to otočilo a je to jako, kdyby nám ten člověk vrazil kudlu dozad. A bylo to z ničeho nic, nic tomu nenasvědčovalo. My jsme do toho vztahu ohromně investovali, a pak přišel vlastně takovejhle, takovejhle zvrat a úplný odmítnutí, nepochopení anebo zrada ze strany a toho druhýho. Hmm. Plíce, ale to už jsem říkala, mají spojení s naší spiritualitou. My se přes dech můžeme napojit na naší spiritualitu. Stejně tak dechem můžeme směřovat energii v našem těle tam, kde je potřeba, kdo se věnuje józe třeba, tak tohle to zná. To znamená, že naše plíce velmi zatěžují situace z okruhu těchto témat, které jsem tady řekla. Velmi negativně se na nich podepíše to, pokud jsme byli velmi často kritizovaní, hodnocený nějak negativně za to, že se svobodně vyjadřujeme, že dáváme najevo svůj názor, že že si chceme udělat takový ten volný náš prostor, aby se nám v něm dobře dýchalo, tak to nám není umožněno. Někdo nám ten prostor neustále takhle smršťuje, až se v něm prostě nedá volně dýchat. Takže pokud hledáme témata plic, hledáme příčiny nemocí, které se projevují na úrovni plic, tak hledáme, kde nám kdo zmenšuje ten náš životní prostor, až už v něm nemůžeme dýchat. A teď konkrétně ty chlamídie, téma chlamídií a těchto těch různých parazitujících organismů v našem těle velmi často souvisí s pocitem viny. Je to jako kdyby my jsme si našimi pocity viny tak jako zanášeli ten náš vnitřní prostor. Jako kdyby tam vznikalo takový bahínko, ve kterém právě tyhle ty organismy můžou žít, můžou v něm skvěle profitovat. Protože jim se to líbí, jim to vyhovuje být v té temnotě v takovém tom jako smrádečku těch emocí, kterými jsme nepropustili. Nevydechli jsme je ze sebe, nenechali jsme je odejít prostě s tím větrem. Takže uh, souvisejí hodně s pocitem viny. A pokud mluvíme o plicích a plicních chlamidích, tak s největší pravděpodobností by to mohly být. Takový témata, kdy. Kdy nás někdo přesvědčil, že se máme stydět, třeba za to, že jsme něco projevili, něco, co se skutečně, co vycházelo opravdu z nás, a okolí, někdo z okolí, kdo pro nás je důležitý, nám řekl: No tak to se styď Tohle to se neříká. To, jak tě vůbec mohlo něco napadnout, něco takového říct, takovéhle věci. A nebo jsme dlouhodobě třeba odsuzovaní za to, že máme nějakou svoji takovou životní cestu, po ní jdeme, a pro okolí je to nepřijatelný a pořád vlastně nás budou nějakýma svýma komentářema, názorama tak jako utlačovat, utiskovat, ubírat nám tu svoji svobodu a budou nám tam vkládat ten svůj pocit viny. A pokud my ho převezmeme do sebe, protože je to velmi snadný, pokud se dozvídáme opakovaně, že s náma není něco v pořádku a že se máme za něco stydět, tak tomu snadno podlehneme. Zvlášť, když se to děje v dětství. A, takže potom jdeme tím životem s pocitem, že něco v nás není v pořádku. Nedovolíme si projevit to, co by jinak přirozeně z nás plynulo, protože to je to, čím dýcháme, to je to, za co, za co chceme dýchat. Ale takhle jsme to v sobě zavřeli, protože je to prostě pro okolí nepřijatelný. <těk> tak. <těk> Téma plic se hlásím. Já, I u mě teď. Jo, takže v čem jsme museli, nebo za, za co jsme jakoby byli obvinovaní v souvislosti s naším projevem. Za co jsme se měli jakoby stydět? Kdo v nás vyvolal ten pocit, že bychom se měli stydět za to, že projevujeme svobodně to, co cítíme, že říkáme svobodně svoje názory, anebo že mluvíme o tématech, o kterých se nemluví, které jsou třeba tabu, ale pro nás to může být úplně klíčový téma, který je nesmírně důležitý pro náš život. Takže tohle to bylo ve zkratce téma plicních chlamidií a taky obecně témat plic. A já se těším na nějakých dalších témat. Mějte se krásně.